V oboru, ve kterém pracuji, přicházím do styku s velkým objemem informací a dat, kterým je nezbytné porozumět, vyhodnotit je a aplikovat. Program Business Analytics je koncipován tak, aby absolvent získal nejen odborné znalosti v oblasti ekonomie, daní či účetnictví, ale aby byl schopen efektivně pracovat a vyhodnocovat informace, se kterými v praxi přijde do styku. Kromě působení na katedře obchodu a financí pracuje také na generálním finančním ředitelství v oblasti mezinárodní daňové problematiky a spolupráce. A v rámci programu Business Analytics vám s mými kolegy předáme cenné informace a zkušenosti z praxe, které budou bezesporu přínosem při ucházení se o místa v nadnárodních podnicích, organizacích či státních orgánech.